Vítejte u dalšího z řady webinářů Národního pedagogického institutu České republiky, připraveného v projektu SIPO ve spolupráci s metodickými kabinety. A nyní už si dovolím přivítat naši lektorku dnešního webináře, paní magistru Sylvii Dolákovou. Dobrý večer, paní lektorko. Dobrý večer všem. Dobrý večer. Než vám předám slovo, abyste zahájila webinář s názvem Seznamování s anglickým jazykem v mateřské škole, tak se totiž dnešní webinář jmenuje. Vy jste, paní Doláková, několik slov k vám dovolte, vystudovala učitelství pro mateřské školy. Anglický jazyk a literaturu na magisterském studiu v oboru učitelství anglického jazyka pro základní a jazykové školy na Masarykově univerzitě Brno. Poté jste absolvovala mnoho zahraničních kurzů, nejen ve Spojeném království, ale dalších státech. Je za vámi působení na několika základních i mateřských školách, ale i na pedagogické fakultě v Brně. Věnujete se mimo jiné metodě CLIL, to už zaznělo při výčtu webinářů, dále experimentální výuce angličtiny, výuce předškolních dětí v jazykové škole, výuce cizího jazyka dětí s dyslexií, a také profesnímu rozvoji učitelů, protože jste metodičkou a lektorkou komplexních metodických kurzů pro učitele angličtiny v celé řadě vzdělávacích institucí. Kromě dalšího jste také autorkou výukových dvojjazyčných materiálů Pohádka nás naučí, publikací Umíte to s pohádkou a Playing English – hravá angličtina první a druhý díl. Publikujete také v odborném tisku Doma i ve světě. Paní Doláková, je toho obrovská paleta, to je široký záběr a já se vás chci zeptat, co z toho vás v poslední době zaměstnává? Je něco takového, výuka, lektorování, publikační činnost, nebo je to mozaika činností, které si skládáte tak do jako celkové činnosti? Jak to je? No tak, abych pravdu řekla, tak v současné době je to tedy nejvíce tvorba materiálu pro učitele a jejich děti. Protože ráda bych lektorovala, ale bohužel zájem o prezenční kurzy není tak úplně velký a webinářů není zase tolik, aby mě zaměstnali na plný úvazek. Takže jednoznačně materiály. No a my jsme moc rádi, že jste si našla čas na naše webináře a že jste jich pro nás připravila sérii. Já vám za chviličku předám slovo, ale mám poslední informaci k účastníkům. Pokud vás v průběhu webináře nebo už teď napadne nějaký dotaz, prosím, nepokládejte ho prostřednictvím chatu, ale prostřednictvím ikony Q&A v dolní části obrazovky. Paní lektorka se k ním vrátí na závěr webináře a všichni je zodpoví. To už je ode mě úplně všechno. Paní Doláková, vám předávám slovo a popřeji všem příjemný a hezký večer. Takže při dnešním večeru se budeme bavit o seznamování s anglickým jazykem v mateřské škole. A úplně napřed mě napadá taková otázka. Je vůbec důležité, aby děti v mateřské škole začínaly s angličtinou? Ve společnosti probíhají obrovské diskuze. Někdo tvrdí, že mají čas, ať se napřed naučí česky pořádně a potom jim pleťme hlavu cizím jazykem. Někdo zase říká, že nikdy není dost brzy na to, tak jak to tedy vlastně je. Bylo by dobré se podívat na jazykové dispozice dětí. Takže tady si řekneme k tomu, že dítě se vlastně rodí s talentem pro jakýkoliv jazyk. Takže znovu se vrátím k těm jazykovým dispozicím, že děti mají talent na jakýkoliv jazyk, který slyší ve svém okolí. No a mají také kapacitu na to, aby těch jazyků vlastně vnímali více. Takže nemůže se stát, že bychom je nějakým způsobem jazykově zahltili. Oni si to prostě řídí sami. Důležité je, jakým způsobem jim ten jazyk předkládáme. A o tom právě budeme dneska mluvit. Takže jejich přístup k jazyku je takový ten přirozený. Zkuste si představit, když se narodí dítě, tak vlastně neučíme ho jedno slovíčko za druhým, jak se co řekne, a potom to montovat dohromady a vytvářet nějaké věty. A určitě neřekneme broučkovi, až se vyspinkáš, tak půjdeme ven. Já to ti nemůžu říct, to je budoucí čas, ten jsme ještě nebrali. Takže v podstatě dítě nápodobou vnímá jazyk v situacích,
které se kolem něj odehrávají, a pomaličku postupně jej přebírá. A jestli je to rodný jazyk nebo některý z cizích jazyků, tak opravdu záleží na tom prostředí a na způsobu, ve kterém ten jazyk vnímá. Pokud se rozhodneme jazyk jako cizí jazyk učit, vyučovat, tak to klade určité nároky na učitele. Bohužel v uplynulé době si málo kdo dal práci s tím, aby vlastně učitele vyškolil v problematice, a tak nám učí v mateřských školách mnohdy učitelé, kteří se učili nějakým způsobem v jazykové škole a potom se rozhodnou, že dětem přidají pár obrázků, párkrát, víckrát zopakují slovíčko a mají pocit, že děti tu angličtinu naučí. Bohužel tady tento způsob není dobrý a bohužel je to živeno i různými médii, například seriál Angličtina s Hurvinkem, tak pokud tady na ten narazíte, tak ho obloukem prosím obejděte. To je klasická ukázka, jak by to nemělo fungovat. Tak a my se podíváme, jak by to tedy fungovat mělo. Já se ještě zmíním o věku dětí. Takže kdy je dobré začít s cizím jazykem? Vůbec není důležité, jak brzy. Důležitější je, dokdy nejpozději bychom to měli stihnout. A taková ta kouzelná hranice je 7. rok věku. To znamená celý předškolní věk, celé předškolní období. Kdykoliv začnete, ale je ideální začít opravdu už v té mateřské škole. Tak, co potřebuje dítě, aby se jazyk naučilo? Takže já tady mám takové dotazy, na které asi nebudu chtít odpovědi, ale možná zodpovím sama. Takže instrukce v češtině rozhodně ne. Překládání, zbytečná překážka, seznamy slovíček, nebude reagovat, nenaučí se je, není schopno na této mentální úrovni se učit seznamy slovíček. Gramatická pravidla a přehledy, výklady a vysvětlování. Někde jsem zahlédla webinář na téma gramatika angličtiny u dětí v mateřské škole. Tak jestli budu mít čas, tak se tam určitě přihlásím, abych se něco přiučila. Ale gramatika se učí naprosto přirozeným způsobem, a sice tím, že ji používáme. Vysvětlím za chviličku. Co učebnice? Aha. Tak to už jste možná zaváhali. Mnoho učitelů z mateřských škol se ptá, jakou učebnici byste poradili, která je nejlepší. Tak, nejlepší učebnice neexistuje z jednoho prostého důvodu. A sice lekce angličtiny anebo ta chvilka s angličtinou musí odrážet aktuální situaci ve škole. Ať už je to mateřská, nebo na začátku v první třídě, v druhé. A žádná učebnice není schopná flexibilně zareagovat na to, jaká je nálada a atmosféra ve třídě. To musí udělat učitel. Takže nelámejte si hlavu s učebnicemi, kupte si je, prostudujte, zjistíte, že všechny nabízejí téměř to samé. Na začátku je to introduction, čili jak se představit, jak se jmenuješ a tak dále. Další tam je kapitolka family, pak tam určitě najdete animals, možná, že tam bude food and drinks, možná, že tam bude něco jiného, ale prostě ta témata, která malé děti zajímají, tam určitě všechna budou. Tak vyberte z toho to nejlepší a nabídněte to dětem v tu chvíli, kdy na to jsou připravené. No a poslední dotaz. Potřebují děti učitele, kteří stěží promluví anglicky? Zažila jsem spoustu učitelek, které učili angličtinu stylem. Děti, sluníčko se řekne sám a pejsek se řekne dog. I s tou výslovností, ano. Na tu já začínám být hodně alergická, takže určitě se maličko zmíním i o výslovnosti. Takže takhle prosím ne. Ano, to jsou všechno záporné příklady. Podíváme se, jak by to
spíše mělo vypadat. Takže určitě budeme pěstovat poslechové dovednosti dětí, protože vlastně děti se učí jazyk v tomto věku výhradně poslechem, tedy příjmem těch zvuků, které něco vyjadřují. Když jim ty zvuky vlastně nabízíme opakovaně v podobných situacích a oni pochopí, co ten zvuk znamená, tak se možná naučí i nějakým způsobem zareagovat. Pokud mu zpočátku ukážeme, jak se reagovat dá. Postupně děti vlastně přecházejí i k takovým komunikačním aktivitám, jako je třeba rozhovor nebo hra ve dvojici a podobně. Určitě je velice užitečné spojit učení s pohybem, protože pohyb vlastně upoutává pozornost a udržuje pozornost, takže děti při pohybu se učí daleko snáze. A také vlastně to odpoutává pozornost od toho jazyka. A mám takovou osobní zkušenost, že děti, které třeba hrály pohybové hry, tak úplně zapomněli, že vlastně používají cizí jazyk. Mám pro vás takovou malou ukázku za chviličku. Určitě je velice důležitá hudba, zpěv, rytmus a podobné aktivity, protože vlastně hudba působí blahodárně na mozkové buňky a vytváří serotonin, což je vlastně hormon štěstí. A já jsem si z toho vytvořila takové moje malé krédo, kdo si zpívá, nedokáže se mračit. A používám ho ve spoustě svých materiálů, kde nabádám učitele, aby používali písničky téměř na cokoliv. A už jsem zmiňovala ty materiály, tak teď právě dokončuju sadu se 120 pohybovými hrami, tleskacími hrami a tak dále a tak dále. Takže věřím, že ten pohyb určitě pomůže. Další oblast jsou výtvarné a pracovní činnosti. Když skládáte papír, abyste vyrobili lodičku a doprovázíte to anglickými instrukcemi, ne že děti čemukoliv porozumí, ale když ji budete skládat po šesté, po sedmé, tak už pomaličku začnou chytat útržky jazyka a začnou rozumět, chápat, co vlastně nastane nebo co po nich chcete. Takže je to výborné propojení práce rukama a příjmu poslechových informací. Takže se to takhle krásně spojí a děti začnou lépe chápat význam těch anglických zvuků, chcete-li. Aha, teď se dívám, jaké překlepy tady mám, omlouvám se. Pozornost samozřejmě a soustředění. To je docela důležité, protože víme, že malé děti pozornost příliš neudrží, ale pokud to doprovodíte třeba právě poslechem nebo hrou na rytmické nástroje, nebo budete u toho skládat papír nebo kreslit třeba obrázek, tak určitě vydrží daleko pozornější po delší dobu. No a tím vším vlastně budujeme pozitivní přístup k jazyku. To znamená, že děti chodí domů s tím, že angličtina je super. Včera jsem četla zprávičku od jedné mojí kolegyně, že jedna holčička ji oslovila paní angličtinová. Tak to se mi zdá, že to je velice příjemné, že ta holčička má určitě kladný vztah k angličtině. Tak, no a mám tady takovou poznámku, že to vše se dá pěstovat hned od první lekce. Já bohužel jsem neměla čas nechat vám tady video, které ukazuje pojetí třeba mojí první lekce. Já dělám v živých kurzech takovou simulaci, že udělám abracadabra a učitelé jsou rázem moje děti. A já s nima dělám úplně první hodinu angličtiny. To znamená děti, které třeba neslyšely ani slovíčko. Tak vlastně přivítám česky, trošičku jako opráším ty obavy, protože mamča chodí už 3 roky a ještě se nevyhrabala od začátečníků, tak má dítě hrůzu v očích, jestli ono to zvládne, tak uklidním, že my si budeme hrát, takže my to zvládneme. No a přejdu do angličtiny, a řeknu, take a piece of paper,
Now squeeze it. Squeeze, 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 press and roll. Squeeze, press, roll. A opakuju to tak dlouho, dokud děti se nepřidají ke mně. Děti nemají vůbec žádný problém se přidat. Nejpozději při druhém opakování, s paní učitelkama je to trošku horší, tam si musím o to opakování říkat, ano. Ale děti jsou spontánní, okamžitě se přidají a už říkáme všechno, potom uděláme tu kuličku a říkám, look, a paper ball, hello ball, hello ball, zaspíváme si písničku, now let's go up, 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 down, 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 down. Op, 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 op. A stěhujeme ten míček kolem těla, pokládáme ho na různé části těla a tak dále. Já si s těmi dětmi pohrávám, 20 minut to vydrží. Střídat písničku, pokládání, stěhování toho míčku around and around, up, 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 up a tak dále a tak dále. Celou tu dobu děti neslyší jediné slovo česky. Ale nemají nejmenší nepohodu, protože chápou a vidí na mě, co vlastně ty zvuky neznámé znamenají. A přidávají se ke mně a pomaličku procvičují jednotlivá anglická slovíčka. Na konci hodiny si ten míček papírový kreslíme round and round, draw a ball, round and round, draw a ball. A já se ptám, have you finished? A učitelek se ptám, co myslíte, rozumí děti? A paní učitelky pod dojmem toho, jak to bylo srozumitelné, kývají, že ano, ani náhodou. Ale čekají, co ze mě vypadne. Takže já ukážu takhle, když se mi obrázek líbí. Pokud tam je bílé místo, tak ještě ukážu round and round, draw a ball. No a když tady tuto větu slyší po dobu 2-3 měsíců v podobných situacích, najednou se ozve reakce, have you finished? Yes, yes. A nebo, paní učitelko, ještě chvilku, já tomu pejskovi musím přikreslit ocásek. Ať je to takto anglicky nebo česky, mě to dává znamení, že dítě pochopilo bez jediného slova výkladu, co znamená otázka, have you finished? A je to předpřítomný čas a já si s tím vůbec nelámu hlavu, protože ty děti to berou tak, jak to je. Neanalyzují gramaticky pomocná slovesa a příčestí minulé a podobně, ale přeberou to po mně. A takovýmto způsobem my jim vlastně ten jazyk nabízíme. Tak teď nevím, jestli jsem neřekla něco z budoucích přednášek, snad ne. Takže pojďme se podívat teď na materiál, který jsem si vyrobila na základě říkanky z Playway to English, vydalo Cambridge University Press v roce 1998 a je to úžasná sada. Takže budeme si ukazovat, ano? My blue train, my red plane, my green ball, my pink car. My yellow star. Teď vy. My yellow star. Já jsem vás slyšela. Ne sice všechny, ale některé ano. Toto je úžasná forma, protože vlastně ta hudba zve děti k tomu, aby to zopakovali, aby to zkusili sami. A vlastně oni přebírají roli toho mluvčího, kterého slyšeli před chvílí. Takže samozřejmě několikrát to slyší s tím doprovodem. Možná jste viděli, že já tady ukazuju ty obrázky, ty, které vidíte na té obrazovce a já je pro ty děti pokládám na koberec a potom na ně ukazuju a oni už pak dokážou i sami pojmenovat, co tam je. Někteří rychleji, někteří pomaleji. Takže, abych to upevnila a ty pomalejší trošičku jako vytáhla nahoru, tak musím přidat spoustu dalších aktivit k procvičování. Takže třeba to bude tady tento pracovní list. Let's color. Do you remember what was the first? What was it? Oh, my blue train. Okay, take a blue pencil and color it blue. Dávám pokyny a ukážu pastelku a ukazuju, že děti mají vybarvovat modře. What color was the plane?
Oh, red. OK, take a red pencil and color it in red. A takovýmto způsobem jim vlastně pomáhám tak trošku diktovat první řádek. Co se stane, když mají první řádek? Tak vlastně mají k dispozici text té říkanky. Že vlastně, když si budou na ty jednotlivé obrázky ukazovat, tak přeříkají celou tu říkanku. A mohou to doma rodičům třeba předvést, protože já tyhle ty pracovní listy nechávám děti nalepit do sešitu a oni si je nosí domů, aby rodiče viděli, co jsme dneska v angličtince zvládali všechno. Takže oni přijdou domů, mami, podívej se, tohle jsme se učili, my blue train, my red plane. A pokud je šikovný, tak to stihne třeba celé přeříkat. A rodič dostává signál, aha, neflákali se, něco v té angličtině dělali. Signál číslo 2 a mladého to baví, protože dítě má jiskřičky v očích a chce se pochlubit, že to zvládá. Druhý den. What color was the car? Oh, it was pink, but you know my car. I've got a red car. Can you make a red car for me, please? Take a red pencil and make it red. Okay, thank you. What color was the ball? Green. What color would you like? Yellow. Okay, take a yellow pencil and make it yellow. A takovýmto způsobem všimněte si, že používám naprosto přirozenou gramatiku. To znamená, že třeba, já nevím, toto může být tak 5. hodina a já používám minulý čas naprosto v pohodě. Ty děti si na něj zvyknou a nebudou se kácet někdy v 6. třídě, když to na ně vybalíme v hodině angličtiny. Tak jak se mi stalo jednou s osmákem a s podmínkovýma větama, paní učitelko, oni to fakt používají, fakt se to musíme učit, protože to slyšel poprvé. To jsem ještě učila podle starých zvyklostí a to mi hodně dalo podnět k přemýšlení, jestli to neděláme náhodou blbě. Dělali jsme. Tak jsem se pustila do studia, jak to udělat, aby to prostě šlo líp, takže seznamujme děti s celou šíří jazyka. Neomezujme se na překlad jednoho slovíčka, ale poskytujme jim, prosím, kontext. Takže toto je pracovní vybarvovací list, ale pozor, pořád ještě to neumíme. Takže můžeme použít kartičky a děti si vyskládají tu říkanku. Tak, jak má být, ano? No a když mi párkrát přeříkají, now, can you make a crazy rhyme? For example, my green train, my pink plane a tak dále. Oni si vlastně vyskládají jinou variantu ze zbylých kartiček a kolega to musí přeříkat. A zase ten řekne jeho bláznivou říkanku a takhle si dávají hádanky. A moc krát si procvičí frázi, kde je člen. Pardon, tady už používám členy, nikoli my potom, ale používám a green train, a pink plane a tak dále, ano, abych odstranila to my, aby to příliš neutkvělo. Tak, tady máme další způsob. Může to být vybarvovací hra, pokud máte sponzora na papír, anebo si vezmete ten pracovní list z té předchozí stránky a děti si vybarvují podle toho, kam doskočí figurkou podle kostky. A pořád ještě to neumíme, takže potřebujeme procvičovat fráze. Tady toto jsou, prosím, takzvané spinnery. Nevím, jestli znáte spinnery. Já je tady mám nachystané a zkusím vám je ukázat. Tak. Tady toto je první spinner, ale já jsem měla ukázat napřed ten barvičkový. Takže zatočím. Let's turn the spinner. Let's spin. Wow, can you see? It's red. And what is this? It's a ball. So we have a red ball. Once again, the color spinner and the toy spinner. And look, we've got a pink plane. Je to vidět trošku aspoň? Já to možná dám takhle na kamerku. Takže podle těch variací, které nám spolu vlastně padnou, tak děti vytvářejí fráze
a ty fráze vlastně používají. Tak já se vracím do prezentace a nabídnu ještě takovou hru, opět s tím pracovním listem. Hrála jsem to jednou s vnučkou, že jsme používali právě tady tyto dva spinnery a podle toho, co nám padlo, tak jsme vybarvovali v tom pracovním listě. No a byly to nervy, protože já jsem zpočátku hrozně vedla. Vnučka se vztekala, že toho mám tolik. A pak najednou mi začal padat pořád vláček a já už jsem žádný neměla. Takže mě předběhla a vyhrála to. Byla moc spokojená a bavilo jí to strašně dlouho. Přestože byla v té době 3 letá, tak jsme u toho vydrželi, nevím, snad 25 minut. Bylo to úžasné. Aha, já tady ten pracovní list na ukázku mám. Takže vlastně dá se to hrát i jako soutěživá hra, aspoň trošku. Tak, tolik prosím jedna říkanka a několik způsobů, jak se dá procvičit. Tady máme další aktivitu, a sice písnička, kterou možná všichni znáte. Ukazujte si prosím na ty barvičky a zkuste si zpívat se mnou. Možná znáte trošku jiný rytmus a jiné pořadí, ale já použiju verzi, kterou znám já, ano. Red and yellow, blue and green, blue and green, blue and green, red and yellow, blue and green, black and brown and white. Orange, purple, pink and grey, pink and grey, pink and grey, orange, purple, pink and grey, black and brown and white. Takže já si vyskládám demonstrační kolečka, děti dostanou malinkatá kolečka a musí si udělat, postavit celý ten vzoreček tak, jak ho mám já. A potom chviličku zpívají a ukazují, pak je to přestává bavit, tak já řeknu, now can we go one step up? A zpíváme o tom, víš, red and yellow, blue and green, one more step up, red and yellow, blue and green, pak jdeme do sklepa, a to je trošku hodně složité, potom můžeme zrychlovat, zpomalovat a tak dále. Now, can you sing this song? I wonder, a udělám čáry máry, všechno to zpřeházím a teď jedeme. Red and yellow, blue and green. A hledáme, kde teď se nachází to správné kolečko. Z pravidla to děti na poprvé nestihnou, takže musí opakovat znovu a znovu. No a při téhle demonstraci já z nich vyždímám takových možná i 20 opakování písničky. A když už se jim to tímto způsobem dostane do uší, tak potom si jdou sednout a mají nachystané pastelky, takže napřed si jenom vyjmenujeme barvičky a oni si udělají do toho pracovního listu puntík, tečku. No a potom zpívám písničku pomalinku a oni vybarvují jednotlivá kolečka. A nakonec to vypadá takto, nalepí si to do sešitu, doma to zaspívají mamce, protože přesně mají text té písničky. Takže tolik jenom taková rychlá instruktáž, jak naučit 11 barviček za 22 minut. To je trošku nadsázka. Ale jak rychle jsme se to naučili, tak rychle to mohou zapomenout. Takže my musíme procvičovat. A v tu chvíli mě napadla taková aktivita. Doufám, že mě všichni vidíte v tom okénku s papírovou čepicí. Paní učitelky ode mě dostávají na prezenčním kurzu a musí si ji takhle nasadit na hlavu a držet. Dětem bych tam dala gumičku, ale učitelkám to bych si netroufla. No a my procvičujeme tak, že sedím napřed v tom správném pořadí a když už písničku procvičíme, tak je třeba i zpřeházím, že sedí každý někde jinde. Tak já vám jenom ukážu, jak se to zpívá. Kdo má barvičku, o které se zpívá, musí vyskočit. Ale já jsem tu sama a potřebovala bych 10 spoluhráčů, které nemám, tak vám jenom ukážu, jak se ty čepičky zvedají, jakože ano, tak. Red and yellow, blue and green, blue and green, blue and green, red and yellow, blue and green, black and brown and white. Orange, purple, pink and grey, pink and grey, pink and grey, orange, purple, pink and grey, black and brown and white. Takže takovým způsobem vidíte, že třeba pink and grey a v té předchozí slovce
Blue and Green, tak to vždycky říkám, to dejte neposedným dětem nebo dětem ADHD, ti vám budou vděční, ano. Prostě akční děti, které potřebují hodně pohybu a neposedí chviličku. Kdežto Black, Brown, White dejte přemýšlivým dětem, protože oni jsou tam dvakrát a musí si to pamatovat. Takže ta písnička je naprosto fantastická pro pohybové stvárnění a oni nedávají pozor na angličtinu, dávají pozor na to, kdy mají vyskočit. Ale v podstatě je to všechno propojené. Tak, pojďme si trošku shrnout, co děti opravdu potřebují. Takže určitě potřebují budovat poslechové dovednosti. A je to například porozumění zvuku jazyka, tedy těm slovům, která slyší, čili oni slyší zvuk a aniž by jim někdo říkal česky, co to znamená, tak on ví, o čem to vlastně je. Ano? No a tímto způsobem vlastně musíme tvořit takzvaný poslechový návyk. Znamená to, že děti si musí zvyknout, když ten zvuk slyší, tak si představit, co vlastně mu to říká. Nebo splnit pokyn, pokud to je pokyn. Nebo když je to, já nevím, otázka, tak zkusit nějak jednoduše odpovědět. Ano? Takže vlastně oni si musí navyknout, reagovat na zvuk angličtiny. Platí to pro jakýkoliv jiný jazyk, ano? Jak dlouho se tvoří návyk? No, takový ten běžný návyk, že si vzpomenu a udělám to, trvá u dospělého tak třeba 14 dní, nebo někdo říká 37krát, když to zopakujeme, tak to prosím vůbec není tady toto. Pořádný návyk je automatizovaná činnost, kterou děláme bez přemýšlení. Zkuste si představit třeba, když učíte malé dítě čistit si zoubky. Jak dlouho to trvá, napřed musíte šmidlit s ním zároveň, že? Potom už ho musíte kontrolovat a aspoň jako pobývat s ním, pak už jenom kontrolujete z dálky, vyčistil si zuby, no a po několika letech to zvládnou sami. Tak nebojte, není to tak úplně dlouho, ne u atraktivnějších činností, jako je třeba hraní si s angličtinou, trvá to zhruba 2 roky. Znamená to, že 2 roky prostě potřebují děti být obklopené tím jazykem, aby bylo jasné, že dokážou reagovat na zvuk a obsah toho řečeného. Ano? No a zároveň cvičíme tu koncentraci, pozornost a pěstujeme zaujetí a přístup k jazyku, že se ho nebojí, že ho nebojácně používají. Tolik poslechová oblast. Teď máme komunikace. Takže vlastně děti jdou po významu jazyka, nikoli po formě. A já mám takové podezření, že ve spoustě škol a školek se pořád ještě učí forma. Ano? Čili slovíčko, tamto slovíčko a teď to dáme dohromady a tím řekneme tady toto česky, že? A paní učitelka pro jistotu řekne, aby měla jistotu, že děti rozumí. Tak takovýmto způsobem to bohužel u malinkých dětí nefunguje. Oni nejsou schopné skládat věty ze slov. Oni jsou schopné říct něco, co mají na srdci, ano? No a abychom z nich ten jazyk dostali, tak jim musíme dát důvod, aby chtěli otevřít pusu a měli co říct. Čili procvičujeme, nabízíme různé aktivity, činnosti, situace, ve kterých oni chtějí nějakým způsobem komentovat. Zapojíme tam také interakci, dělení se o slovo a tak dále. Další oblast, výslovnost a intonace, tu přebírají od vás. Takže prosím, pokud máte jenom stín podezření, že z vaší výslovností to není úplně tak stoprocentní, a teď neříkám, že musíte mít přízvuk jako rodilý mluvčí. My jsme slovanský národ, takže máme slovanský přízvuk. Toho se jen tak nezbavíme, protože my jsme obvykle nezačínali v těch 7 letech nejpozději. Já jsem osobně začínala ve 32. Takže na mě je silně poznat, že nemám akcent rodilého mluvčího, ale má to být aspoň takový
International Standard, čili úroveň, kdy vám spousta lidí rozumí, ano, a neděláte takové jako opravdu chyby typu pejsek je dog. A paní učitelka, která ukázala na obrázek a řekla, this is bird, tak to si myslím, že k dětem nepatří. Tak prosím, pracujte na tom, protože ty děti se to od vás naučí a potom je to vaše chodící vizitka. Máme tady další. My neučíme jenom jazyk. My učíme dítě i po jiných stránkách, takže při výuce angličtiny vlastně můžeme učit i sociální dovednosti, jako například spolupráce, respekt, mezilidské vztahy, aby se učili sdílet pocity, znát hranice a pravidla. To je hrozně důležité. No a pak máme ještě jednu oblast a to už jsem zmiňovala, že úkolem je zautomatizovat jazyk tak, aby vlastně ho děti přirozeně ze sebe chrlili nebo vyráběli, nebo jak to mám říct. Ale je to vlastně ruku v ruce. Příjem, porozumění a výdej, správná reakce. Tak. Podíváme se, jakou roli tady v tomto procesu hrají básničky. Básničky, písničky, pohybové hry jsou fantastický způsob, jak děti ponořit do jazyka a přitom vlastně procvičovat tu jejich znalost. Tady tuto říkanku, prosím, jsem napsala na žádost učitelek, které chtěly něco k Velikonocům. Tak jsem vlastně vybrala spoustu velikonočních výrazů a napsala do velmi rytmické říkanky Easter basket, Easter eggs, please sit down and cross your legs. Tulips, daffodils and grass, Easter bunny, hot cross buns. Kittens, puppies, flowers, church, spring and sun, so go and search. Netušíte, jak složité je rýmovat slovní zásobu s Easter. Eggs, church a podobně. Uf, jsem ráda, že to dopadlo aspoň takhle. Tak, teď vám ukážu, jak se děti dokážou ponořit do pohybové hry. Who is afraid of a big bad wolf? I am not. So I'm coming. Maxík? A tady nám trošičku přeskakuje zvuk. Nevím, co se stalo, tak já to zkusím posunout. Tak zvuk, teda obraz nám zůstává trošku pozadu. Nevím, co se stalo, ale to je jedno. Možná já to zkusím takto. Tak, tahle ta holčička, to je prosím letní kurz angličtiny, takže já se s těmi dětmi tam vídám jenom týden, ano. Já už jsem důchodkyně, takže už neučím ve školkách. Tahle holčička přišla později a nechtěla se zapojit. A za 3 dny vystupovala na vystoupení pro rodiče. A opravdu tu říkanku říkala ona sama. Tak, ještě jsem chtěla ukázat, jak jsou ty děti nadšené a jak jsou spokojené, že hrají. A když se podíváte, tak opravdu i velmi malé děti, tahle tam byla trošku omylem, ale zvládla to úplně úžasně, 3 letá. Tak. Máme tady hru a je to hra s barevnými domečky. Takže vlastně máme domečky. Já je tady mám sice nachystané, ale myslím, že trošku nám utíká čas. Tak pod jeden domeček se podsune to kolečko s myškou, ano. A my ťukáme na domeček, každý na ten, který máme před sebou, jeden po druhém. A říkáme k tomu tuto říkanku. Little mouse, are you in a red house?
Takže já ťukám na červený, otočím, myška tam není. Hráč vedle mě, little mouse, are you in a purple house? Otočí, ani tam myška není a ťuká se tak dlouho, dokud tam myšku neobjeví. A pak se volá, hooray! A já řeknu, turn around, close your eyes, don't look. A musím rychle přehodit domečky, aby měli zase jinou barvičku a podsunu myšku zase dalšímu hráči nějakému. Takže tady vlastně děti jsou schopné už maličkaté nejenom reprodukce, ale i produkce, protože musí sám označit tu barvu a zakomponovat ji do té říkanky. A je tam takový trošku problematický moment. Little mouse, are you in an orange house? An orange house. Takže to učím už malinkaté tříleté děti a musím říct, že to krásně zvládají. Takže tolik kruhová hra a my se podíváme, jak na to. Takže důležité je osobnost učitele a jeho profesní kvality, znalost gramatiky, jazyka, výslovnosti a tak dále. Měl by mít promyšlený plán a zvolit přiměřenou strukturu, co bude učit, jak to bude učit, jaký je cílový jazyk, který chce, aby děti zvládly a podobně. No a tady je to možná nejdůležitější. Důležité je vytvářet situace, kdy něco děláme. Kreslíme, malujeme, cvičíme, skládáme papír, sestavujeme z přírodnin a tak dále. Ale učitel všechno komentuje cílovým jazykem. Takže když třeba stříhám, tak já říkám, look, I've got a pair of scissors and now let's cut around and around. Look, now I've got a circle. I've cut the circle. A tak dále. Čili děti dostávají příklady jazyka. No a neverbální prostředky, to je vlastně to, že vidí, co ta řeč vlastně vyjadřuje. Ano, ještě se o tom trošku pobavíme. Aktivity vhodné pro vývoj dětí v oblasti rozumové, sociální, emocionální a tělesné. Čili musíme pracovat s obrovskou škálou různých aktivit, které je rozvíjejí všemi způsoby. Musíme volit zajímavé náměty blízké dětskému chápání světa, ale pozor, v rovnováze s jejich potřebami, čili nemůžeme jim diktovat témata, která jsou nad rámec jejich pochopení. Jako například, já nevím, paní učitelky ze školky velice často třeba volají po materiálech teď ke hromnicím. Co pak asi má tříleté dítě z hromnic? Neumím si představit, že by něco z toho dokázalo rozumově zpracovat. Takže radši jednodušší témata a důkladněji procvičit a postarat se, aby pochopilo opravdu podstatu té věci. Tak, no a důležitá je také dobrá zásoba materiálu vhodných pro výuku. No a když nemáte učebnici, tak já se právě snažím, abyste měli alespoň ty materiály, které využijete pro jakoukoliv situaci. Pojďme si ukázat třeba takovouto věc. A sice máme tady kartičky obrázkové a s nimi můžeme dělat celou řadu aktivit. Můžeme se pobavit o tom, jak kterou kartu pojmenovat. Jsou to, prosím, klíčová slova, aby děti pochopily pohádku. Potom můžeme tu pohádku vyprávět a obrázky používat v té správné řadě. A výhoda pohádky je, že ji děti znají v rodném jazyce. A tím pádem je jim úplně jedno, když to slyší v jakémkoliv jiném jazyce. Ano? Takže práce s pohádkou je naprosto fantastická. Tady se prosím můžete podívat a já bych vás poprosila, abyste si vyfotili tady ty různé úkoly, co se všechno dá dělat s těmi obrázkovými kartičkami. Já mám momentálně v databázi asi 42 aktivit, co se dá dělat s takzvanými flashcards. Určitě tam kategorizování, diktáty, polož to tam, dej to nad to, mezi to, vlevo, vpravo, rytmizace, vyhledávání slovíček podle počátečních zvuků, prosím, ne písmen, zvuků, ano, sounds, kategorizování, Kimova hra, paměťové hry různé a tak dále, a tak dále. Tak doufám, že jste si to vyfotili, co se dá všechno dělat. A my jdeme rozšiřovat slovní zásobu dál. V pohádce můžeme navazovat
o přírodě, jednak tam hrají roli sluníčko a déšť, protože díky nim řepa roste, tak se podíváme, jaká jsou různá stádia. Čili déšť se skládá z mraku a z vody, která z něj padá. Sluníčko nám dává světlo, to je ten obdélníček, neuměla jsem ho jinak zpracovat, a teplo. A už zacházíme trošičku do oblasti přírodovědy. Pak tam máme takový ten životní cyklus řepy, že napřed je malé semínko, potom je rostlinka a pak je veliká řepa. Semínko se sází do půdy a určitě rostlince rostou listy napřed, než vyroste ta velikánská řepa. Pak se můžeme podívat na prostředí, kde celý proces probíhá, že na zahradě a že tam kromě toho mohou růst stromy různého druhu a tak dál a tak dál. A když už máme tyhle obrázky, tak můžeme hrát hru ve dvojici. Je to vlastně taková hra typu lodě, kdy máme kartičky dvojici hráčů, kteří sedí naproti sobě a mají mezi sebou nějakou krabici, aby si neviděli do té hrací plochy. Oba dva mají stejné sady, jednu tabulku a 9 kartiček. První hráč položí kartičky do těch prázdných políček na velké hrací desce. Druhý hráč začne dávat souřadnice. Řekne třeba yellow and purple. A já tam mám sun, řeknu sun. On musí najít svoje sluníčko a položit do té hrací desky. Pak mi dá souřadnici třeba green and orange. A já tam mám dog, řeknu dog. A on tam musí položit pejska. No a takhle já čekám na 9 dotazů nebo komentářů. 9krát odpovím, potom odstraníme tu krabici, porovnáme, máme to stejně výborně, sesypeme a vyměníme si role. Takže vlastně tímto způsobem prosím, jednak se postaráme, že umí procvičovat slovní zásobu a za druhé to je prosím rozhovor. Jeden dá podnět a druhý na něj zareaguje. Takže oni se vlastně učí komunikovat spolu prostřednictvím cizího jazyka velmi jednoduchoučkou formou. Tak doufám, že vás aktivita zaujala. Podíváme se dál. Další zkouška slovní zásoby může být domino. Toto je domino, kdy se stříhají kartičky se 2 políčky a vždycky prosím, když děti dávají k sobě 2 stejné obrázky, tak je musí i slovně nahlas označit. Leží tam grandpa, grandpa, grandpa. Look, grandma and turnip. Někdo má kartičku s řepou, tak ji přiloží zleva a řekne turnip, turnip. Look, soil and grandma. Někdo má babičku, tak zase přiloží grandma, grandma, look. Granddaughter and soil. A takovýmto způsobem naučte děti, že neustále komentují hru v domino, protože za prvé každý slyší každé slovíčko nejméně 3krát a děti se učí taky produkovat ten cizí jazyk. Procvičují si výslovnost těch slovíček, takže je to velice užitečné. Jak dlouho to trvá, než je tohle naučíte? 2 roky. Nezapomeňte na to. Tak, když už se bavíme o pohádce, tak tady vidíme vlastně kartičky, které nám pomáhají chápat děj pohádky. To je vlastně text pro děti, které ještě neumí číst, že vlastně ty obrázky vyjadřují určitá stádia v pohádce. Takže dědeček zasil, pardon, this is a seed, this is grandpa, grandpa plants the seed sleeps. The sun shines, the rain comes, the seed grows, it grows into a seedling. A tak dále, a tak dále. Když budete používat tyhle ty kartičky třeba při poslechu pohádky, tak vlastně děti si spojují zvuk jazyka s tím, co mají na té kartičce. Později dokážou ty kartičky samostatně srovnat. Pak třeba poznají, i když jim jednu kartu otočíte, tak budou schopni převyprávět ten úsek pohádky a dá se s tím dělat spousta různých aktivit. Třeba what was before this picture? Zvednete jeden a co bylo předtím, co bylo potom. Opravdu zase spousta úžasné práce jazykové. No a zmiňovala jsem říkadla, protože obsahují rytmus a správnou výslovnost. A tady máme i slovní zásobu, takže grandpa, grandma, granddaughter, dog and cat and mouse. They pull and pull, they're not slow. Great big turnip, out you go.
No a vlastně děti můžou na tom obrázku říkat pořadí, who is the first, who is after a tak dále a tak dále. Who is the last? Jdeme dále. Podíváme se teď už trošku na jinou pohádku, The Farmer in the Dell, a podíváme se na úlohu neobvyklých slov. My je považujeme za vysoce neužitečná slova, ale děti je milují. Paní učitelko, a jak řekne ten koník anglicky? This is a calf, what does it say? It says moo, moo all day. This is a foal, what does it say? It says nay, nay all day. Bohužel nemáme čas na celou písničku, ale vidíte, že není těžká, je jednoduchoučká a nabízí dětem právě ta atraktivní slovíčka jako nej, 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 což dělá koník a tak podobně. Tak podíváme se na další možnost. One, two, three, I like cats and cats like me. Chtěla jsem si vzít pomůcku, zapomněla jsem na ní. Je to vlastně A4 s těmito dvěma kočkami a je přeložena, takže teď bych ji přeložila. Děti vidí jenom jednu kočku a říkanka pokračuje one, two, three, I like a cat and a cat likes me. A vidíte, že vlastně za pomocí této říkanky dostávají do uší gramatiku, aniž by vůbec tušili, že to gramatika je. Takže taková malá gramatická záležitost. Podíváme se ještě kousíček dál. Tak, jenom kousek písničky. I can see my brother. He can see his brother. I can see him. He can see him. I can see my sister. He can see his sister. I can see her. He can see her. I can see my parents. He can see his parents. I can see them. He can see them. I can see my teddy bear. He can see his teddy bear sitting on a chair. Tak omlouvám se, zase nemáme čas na celou písničku, ale postřehli jste prosím, jaká gramatika se tam vlastně objevila. Určitě vidíte zájmena, a to jak osobní, tak přivlastňovací, tak také předmětné tvary. A fráze I can see, členy rodiny a tak podobně. Takže vlastně děti prostřednictvím jednoduchoučké písničky, kdy mají obrázky členů své rodiny, nebo si ji vytvoří z pohádkových postaviček, iluzivní a vlastně mohou zpívat písničku a přitom se naučí a adoptují spoustu gramatiky. Tak, potřebují děti učebnice? Už jsme si říkali, no, mají určité dobré vlastnosti, že provázejí krok za krokem, poskytují dobře strukturovaný postup a další podporu, někdy ji dostanete s maňáskem a tak podobně. Ale jsou finančně náročné pro školu i rodiče, nejsou vhodné pro dlouhodobé použití, protože dětem se velice brzy jim zevšední, ano, že oni si je, wow, prvních 14 dní neustále prohlížejí a potom už je ničím nenadchnete. Jo, to už znám, ano. Takže pro malé děti opravdu není to úplně nejvhodnější věc. Připravují děti o největší motivační faktor. Vy chcete je překvapit tím vánočním obrázkem. Řeknete jim, kterou stránku si mají otevřít a oni, aha, jo, to znám. A vy jste čekali, že jim spadne brada. Počase jsou pro děti nudné, nereagují na aktuální situaci ve třídě. To je prosím to nejdůležitější. No a setkala jsem se taky, že některé učebnice jsou orientované třeba na jinou mentalitu
žáků, protože vydavatelství je třeba posílají na jiné trhy, kde mají úplně jiné kulturní cítění. Stalo se mi to na základní škole, kdy děti byly unavené jednou učebnicí, která byla atraktivní, ale bohužel odehrávala se na moři a země, která moře nemá, tak za chviličku začne lehce závidět. Tak jsem dostala opět lekci. Tak jak bez učebnic? Stanovíme si přesný plán. Říkala jsem, nakupte si učebnice a opisujte z nich postupy. Ano? Stanovte si organizaci. Řekněte si, jak budou vypadat hodiny u vás. Nějaké rutiny. Ano? Dobře vybavená třída. Mějte zásobu obrázků, hraček, různých her. Databázy jazykových útvarů, což jsou říkadla, básničky, písničky, pro jakoukoliv příležitost mějte v rukávu říkadlo, hádanku, pohádku, písničku, jazykolam, úplně cokoliv, ano, ale je dobré umět rychle zareagovat. Zásoba her, aktivit, komunikativní her, nahrávek, jazyk ve třídě. Už jsem se zmínila o těch rutinách, což je takový ten každodenní postup, co se děje. V mateřské škole třeba můžeme zahrnout i, když jdeme do umývárny, že si tam děti umývají ručičky, nebo že třeba jdou na svačinku, nebo že po obědě je chvilka odpočinku, tak vlastně na to můžeme mít nějakou anglickou říkanku, kterou si řekneme a děti vnímají zase ten kontext. Ano? A právě o tom bude jeden z mých příštích webinářů, kdy tady o tomto classroom language se budeme intenzivně bavit. Tak, další tipy. Maňásek, loutka, třídní maskot, kreslené postavičky. Jsou to, prosím, partneři pro komunikaci. Takový maskot nebo loutka je vlastně kámoš dětí a vy máte kámoše pro komunikaci, protože vy si s ním povídáte, kladete otázky, on vám odpovídá a děti vlastně vidí, jak to má vypadat takový rozhovor. Protože když umíte jediný človíček, máme tady muže, tak to beru genderově neutrálně, když to prostě umí jeden člověk ve třídě, tak nemůže předvést kvalitní dialog, tak si pořiďte partnera. Tak, úžasný je vlastní plyšový medvídek, že si ho přinesou děti a potom s ním děláte ty manipulace, let's go up, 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 around, around a tak dále. S medvídkem můžete dělat spoustu dalších aktivit. Může představovat svoji rodinu, fotky dalších plyšáků a celou rodinu můžete vytvořit. A děti potom představují svoji rodinu. Medvídek rád něco dělá. Medvídek má spoustu hraček, má domeček, má, já nevím, auto třeba. Medvídek bydlí a děti vlastně se učí, jakým způsobem se představuje třeba nějaké prostředí nebo vyjadřuje určitá situace. Tak a my se podíváme, jak se dá třeba vytvořit partner, se kterým se dá trošku komunikovat. Je to hra, kterou jsem nazvala The Old Witch. A je to přesně tatáž hra, jak jste viděli toho zlého vlka. A sice hraje se frontálně, děti na jedné straně, vyvolavač na druhé straně, má masku staré čarodějnice, za chvilku uvidíte, a volá, who is afraid of the old witch? Děti odpovídají, I am not, so I'm coming. A čarodějnice vyběhne, děti musí přeběhnout na druhou stranu, to jste asi v tom videu ani nepostřehli, takže děti musí přeběhnout a ten dotyčný vedoucí je chytá. Tak, no a tu čarodějnici je úžasné si třeba takto vyrobit sami z papírových talířů, kdy vy komentujete, vyrábíte taky, vždycky ukážete, co uděláte. Let's draw eyes. One eye, another eye. How many eyes? Two eyes. Have you got two eyes? Has your witch got two eyes? A tak dále, a tak dále. Než tu čarodějnici vyrobíte, tak 3/4 hodiny je fuč a na konci si zahrajete Who is afraid of the old witch? Technická. Nenechte děti dávat čarodějnici na obličej, i když ty oči jsou vystřížené a trošku k tomu svádějí.
aby nezakopli někde, ano, bezpečnost nade vše. Takže čarodějnici si dávají takhle na hruď u mě děti. Tak a my se blížíme ke konci, omlouvám se, už malinko přetahuju. Teď to úplně nejdůležitější. Mysleme prosím na to, že neučíme angličtinu, ale my učíme děti v tom cílovém jazyce myslet. Čili ponořit se do jazyka a používat ho přirozeným způsobem. Neučíme jenom jazyk, ale působíme na celostní rozvoj dítěte. Takže učíme i morální zásady, hranice, mezilidské vztahy a tak dále. No a připravujeme dítě pro život, ne pro budoucí známky nebo výsledky testů. Bohužel jsem zažila spoustu učitelů, kteří se chtěli učit jen to, aby jejich žáci uspěli u testu. Ani žáci z toho nebudou mít nic potěšení, ani ten výsledek nebude žádoucí, protože bude vynucený. Děti potřebují tím jazykem žít. Tak. Tolik prosím použité materiály, říkanka z Playway to English a všechny ostatní už byly moje materiály, které vytvářím pro učitele. Ty poslední dva jsou vhodné i pro mateřskou školu. Jsou to takové úvodní startovací kurzy, kde jsou i metodické postupy, jak začít od úplně první lekce. My English Garden se dá najít i na mém kanálu na YouTube, kdy v době covidu jsem... Takhle se ze mě stal youtuber. Já jsem natáčela videa pro paní učitelky, které jsem přesvědčila, aby školáky neučili číst a psát a učili od první třídy. A po 6 týdnech zavřeli školy. Takže jsem poskytovala videa, aby paní učitelky mohly posílat odkaz a potom se bavili o tom, co bylo tam v tom videu My English Garden 1, 2, 3 až 8. Takže jestli máte chuť, mrkněte se tam a celý ten materiál je zpracovaný do sady pro učitele. Včetně těch písniček, které tam zazní, obrazových materiálů, metodický postup a tak dále. Tak, tolik prosím vše. Já děkuju za pozornost. Určitě se podíváme na vaše dotazy, které já se podívám, a vy si možná jenom tak trošku poznačte, kde mě všude najdete. Jednak na webové stránce www.silviard.cz, jednak jsem na Facebooku. Angličtinu mám prostřednictvím stránky Story-Based Learning. Pohádku, ale v české verzi mám na Pohádka nás naučí, neboli zkráceně Pohádka naučí. A kdybyste mi chtěli napsat e-mail, bude to trošku problém, já špatně vidím a hrozně nerada píšu. Schovávám si oči na ty materiály, ale klidně vám v odpovědi pošlu telefonní číslo a můžete zavolat. Takže ještě jednou děkuju a já se jdu podívat do těch dotazů materiály přes mail. Paní Kočí, když zajdete na Facebook Pohádka nás naučí nebo Story-Based Learning, tak tam dávám spoustu materiálů, které se dají stáhnout. Normálně si je stáhnete obrázek a můžete využít. Tady bohužel jsem žádné materiály k tomuto kurzu neposílala, ale když si najdete jakýkoliv další, delší kurz, prezenční kurz, tak tam se v podstatě dá přijít k nějakým materiálům a jinak se dají zakoupit v e-shopu na mojí webové stránce. A tam těch ukázek je obrovská spousta. Děkuju mockrát, tady vidíte vlastně přímý odkaz na Story-Based Learning na Facebooku. Tady je moje webová stránka a e-shop je tady a jenom ukážu English for Little Beginners. Tady jsou ty tituly začátečnické, o kterých mluvím a ukážu vám, jak se dostanete ke spoustě inspirace. Tady jsou různé ukázky, takže tam si to proklikejte a ještě jedna možnost. Tady je odkaz na YouTube a tam uvidíte malou ukázku a uslyšíte i úryvky písniček, které se dají v té sadě vlastně sehnat. Takže tolik jenom taková možná malá nápověda.
Tak já vám ještě jednou poděkuji za čas, který jste mi věnovali. Popřeju vám hodně štěstí do vaší budoucí praxe. No a doufám, že se nevidíme naposledy. Tak přeju krásný večer. Naschledanou.